voor mij is inspiratie iets wat plaatsvindt in het dagelijks leven eigenlijk. Als je goed oplet, dan is het overal. Il dettaglio che mi ha colpito maggiormente era il design, insomma, della griglia frontale dell'auto, perché aveva questo intrico di linee. Když tenhle slogan zazní, tak ve mně vyvolává představy ohledně překonávání nějakých překážek. Rozhodně jsem připravený na to, že v mém životě ještě nějaký vrcholy přijdou.